Zdravím vás, přátelé. Chcete slyšet úžasný fakt? V roce 1949 Čína oficiálně zakázala sňatky s duchy. Je to starověká praxe, která sahá více jak 3000 let do minulosti. Pokud chlapec nebo dívka zemřou dříve, než jsou oddáni, tak jejich rodina zaplatí za rituální obřad, aby nebyli v příštím životě osamělí. To dává nový význam slovům, dokud vás smrt nerozdělí. Děsivé na tom je to, že v Číně se to stále praktikuje. V roce 2015 bylo ze hřbitova jedné vesnice ukradeno 14 ženských těl a byly prodány rodinám mladých mužů, kteří zemřeli dříve, než se mohli oženit. Víte, kniha Zjevení nás učí, že v posledních dnech bude Satan hodně klamat lidi skrze spiritismus. Zůstaňte s námi, budeme o tom mluvit v dnešní přednášce Zjevení pro dnešek. Zdravím vás, přátelé, vítejte u Zjevení pro dnešek, vysílaného živě z Granite Bay, Kalifornie. Rád bych přivítal všechny ze Spojených států a z celého světa. Součástí tohoto studia Bible zaměřeného na biblická proroctví jsou velice důležitá témata a pravdy, které můžeme nalézt v Bibli. Chci vás tedy všechny přivítat a poděkovat vám za mnohé otázky, které posíláte, a také za vaše svědectví o tom, jak je tento program pro vás požehnáním. Více informací můžete získat na stránkách zjeveniprodnešek.cz. Všechny archivní přednášky jsou dostupné na stránkách zjeveniprodnešek.cz, takže pokud jste některou přednášku nestihli, podívejte se ze záznamu. Také byste měli vědět, že u některých přednášek je na stránkách formulář Rozhodl jsem se. Stačí na něj kliknout. Pokud pro vás byly tyto přednášky požehnáním a učinili jste rozhodnutí pro Krista, rádi bychom se o tom dozvěděli. Klikněte na tento odkaz a vyplňte formulář a budeme se za vás modlit. Pokud máte zájem o osobní studium Bible, napište nám na mail studium@zjeveniprodnešek.cz. E-mail můžete najít pod videem. Také chceme poděkovat těm, kteří nám poslali reakce na naše přednášky. Máme zprávy od lidí z celého světa. Kontaktovali nás lidé z Maďarska, z Peru, Somálska, Nového Zélandu, Irska, Abu Zábí, Spojených arabských emirátů, Norska, Barbadosu, Fidži, Nikaraguji, Belize, Malajzie, Rumunska, francouzských Antil v Karibiku, Porto Rika a Zambie a z dalších zemí. Takže pokud nás sledujete z nějakého vzdáleného místa nebo z nějaké jiné země, pošlete nám zprávu. Budeme rádi. Mám tu několik zajímavých svědectví. Farud z Madagaskaru nám napsal toto. Pozval jsem všechny své přátele, aby se se mnou dívali na tento úžasný program. Je to pro mě velké požehnání. Takže zdravíme tuto skupinu z Madagaskaru. A pak nám píšou dr. Washington, dr. Sai a dr. Anshu, kteří pracují v Nepálu a přidali se k nám. Říkají, tyto přednášky mění naše srdce a obnovují naši mysl. Děkujeme. Takže zdravíme i diváky v Nepálu. Dnes večer máme velice důležité téma s názvem Okouzlující duchové a máme studijní příručku v češtině k tomuto tématu se stejným titulem Okouzlující duchové. Můžete si ji stáhnout na stránkách zjeveniprodnešek.cz, klikněte na horní lištu na odkaz přednášky a tam si můžete stáhnout studijní příručku k jednotlivým tématům. Chceme vás povzbudit, abyste si v ní sledovali jednotlivé verše a vyplňovali si odpovědi. Také je možné si nechat zaslat knihu zdarma k tématu s názvem Cesta do nadpřirozeného světa. Můžete si o ní zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodnešek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodnešek.cz. Záložka přednášky, kniha vám bude zaslána poštou. Ale teď bych rád pozval dopředu pastora Daga a připravíme se na dnešní velice důležitou přednášku. Pastore Dagu, jsme v severní Kalifornii, máme pacifický čas, ale zítra je změna času. Přesně tak, nesmíme na to zapomenout. Půjdeme zpět o jednu hodinu. Mně se neptej, já se na to ptám mojí ženy, jen doufám, že budeme spát déle a ne míň. Jo, tentokrát déle. Pokud se díváte z celého světa, nevíme, jak vás to ovlivní, jen abyste věděli, dnes v noci máme změnu času, takže tu budeme opět zítra večer v 7. O hodinu později než dnes, je to tak?
Ano, o hodinu později. Tak pomodleme se a přejdeme ke studiu. Drahý Oče v nebi, jsme ti vděční za tvé slovo, za možnost studovat tyto velmi důležité pravdy a prosíme tě o tvé požehnání. Buď prosím s pastorem Dagem, když bude otvírat tvé slovo i s těmi, kteří budou poslouchat. Prosíme ve jménu Ježíše, amen. Amen. Děkuji, pastore Rossi. Jak pastor Ross řekl, budeme mít přednášku nejen dnes, ale i zítra večer. Předtím jsme měli v pondělí pauzu, ale protože v úterý je den voleb, rozhodli jsme se setkat v pondělí a pauzu udělat v úterý. Jsme přibližně v půlce našeho programu, který bude pokračovat až do 14. listopadu. A to nejlepší teprve přijde. Jak jsem řekl, pokud jste některou přednášku vynechali, neměli byste vynechat i následující, protože se dostáváme ke stále důležitějším tématům. Zítra budeme mluvit o ohnivém jezeru ve zjevení. Okolo tohoto tématu je mnoho mylných představ. Chceme zjistit, co o tom říká Bible. Jaká je pravda o trestu bezbožných? Jak je to napsáno v Božím slově? Nenechte si to ujít. Dnes budeme studovat téma nazvané okouzlující duchové a budeme se zabývat některými mylnými výklady a tím, co říká Bible o tom, co se stane s člověkem, když zemře. Kam lidé jdou? Kdy tam jdou? Podívali jsme se do ulic, abychom zjistili, co nám někteří dobrovolníci řeknou k tématu jsou duchové? Duše? Co se stane, když zemřete? Jsem otevřená možnosti, že když moje fyzické tělo zemře, že moje duše, můj duch, ať už je ta esence cokoliv, možná bude existovat. Vaše tělo schnije a pokud budete mít štěstí, lidé na vás nezapomenou. Myslím, že půjdete do nebe. Doufám, že půjdu do nebe. To je ve skutečnosti to, co mi několik posledních měsíců pomáhá fungovat. Reinkarnace. Jo. Jako do jiného zvířete nebo ducha ve vesmíru. Myslím, že to bude něco jako reinkarnace, možná. Chtěla bych být delfín. Když zemřete, myslím, že je to něco jako čekárna. Prostě čekáte. Věřím v duši, že můžete mluvit k někomu, kdo zemřel. Myslím, že ano. Sama jsem to nezažila, ale cítím, že to nepřišlo odnikud. Věřím, že můžete vidět určité věci, cítit určité věci, že na nás mohou působit z druhé strany, ale nevěřím, že my můžeme dosáhnout jejich strany, to dává smysl. Věřím v duchy? To je skvělá otázka. Věřím, že je několik duchů v mém domě. Nevím, jestli jsou to bytosti čtvrté dimenze, nebo jestli jde o někoho, kdo zemřel v mém domě, je 150 let starý. Jsou to duchové a entity a energie. Věřím, že lidé mají takovou energii, která je s námi, a když člověk zemře, energie musí někam jít. Myslím, že jsou reální, ale lidé je vytrhují z kontextu. Nejsou oblečený v bílých kostýmech nebo tak něco. Duchové jsou reální. Pracují tamhle v centru duše a planety. Toto je nejstrašidelnější místo, na kterém jsem kdy pracoval. Řekla bych, že nevěřím na duchy. Nikdy jsem neviděl ducha, takže víš. Tak tady to máte, přátelé, tam venku je pěkně široké spektrum názorů, minimálně v americké společnosti na téma smrti, duchů a nebe a toho, co se stane, když zemřete. Tak, kde budeme hledat odpovědi? Půjdeme do Bible. Ale předtím, než se na to podíváme, si uděláme krátkou procházku po hřbitově. Už jste to někdy dělali? Když jste na hřbitově, možná na pohřbu, tak těsně před ním nebo po něm čtete nápisy na náhrobních kamenech. Víte, některé z nich jsou skutečně dojemné. Uvidíte nápis, na kterém je mladá paní a hned vedle ní je dítě, které zemřelo ve stejný den a dojde vám, že možná zemřela při porodu. Nebo někde uvidíte celou rodinu. A pak zjistíte, že někdo se dožil 115 let. Je zajímavé číst ty rozdílné nápisy, které najdete na náhrobních kamenech. Někteří lidé mají dokonce smysl pro humor, když umírají. Na jednom náhrobním kameni jsem viděl takový nápis. Říkal jsem vám, že jsem nemocný. Má malou sbírku některých legračních náhrobních kamenů, které jsme viděli. Jeden říká, 22. června se Jonathan Housle rozladil. Mám tu náhrobní kámen z hřbitova v Turmontu v Marylandu. Zde leží ateista, je krásně oblečený, ale nemá kam jít. A další. Zde leží Johnny Yeast, omlouvám se, že nevstanu.
Na hřbitově Union Town v Pensylvánii. Zde leží tělo Johna Gazdy, co šlápl na plyn místo na brzdy. Vím, je to zlé. V Silver City v Nevadě. Pod drny a pod stromy leží tělo Jonathana Hráška. Není tu, je zde jen lusk. Vyloupl se a odešel k Bohu. A na náhrobním kamenu v Boot Hillu v Arizoně Lester Moore pracoval jako agent společnosti Wells Fargo Station a na jeho náhrobku bylo. Zde leží Lester Moore, 4 kulky ze 44, nic více, nic méně. Ale jeden, na který nikdy nezapomenu, byl na hřbitově v Anglii a říká: Zastav se, příteli, když procházíš kolem. Kde jsi ty? Byl jsem i já. A kde jsem já? Budeš brzy i ty. A tak se připrav následovat mě. Byla tam takováto hluboká poezie. Ale potom jsem slyšel, že kolem šel jeden školák a když si ten nápis přečetl, dopsal pastelkou: S následováním tebe se nespokojím, dokud se nedozvím, kterou cestou si šel. A to je ta velká otázka. Co se stane, když člověk zemře? Kam jde? Když procházíte hřbitovy, můžete si všimnout, že lidé v tom mají zmatek. I na hřbitově stejné církve. Můžete se podívat i na malé venkovské církevní hřbitovy. Můžou to být hřbitovy metodistů, Kristovy církve nebo baptistů. Na jednom náhrobním kameni je: Naše drahá milovaná maminka odpočívá v pokoji v Ježíšově náruči. Proto se říká: Odpočívej v pokoji. A na dalším je: Naše drahá milovaná maminka už zpívá na Zlatých ulicích. A vy uvažujete, jestli zpívá nebo spí. Co se děje? V křesťanském světě a ve světě celkově je hodně zmatků v otázce, co se stane, když člověk zemře. Tak jako obvykle začneme příběhem z Bible. Když půjdete do 1. Samuelové 28. kapitoly, je to téměř konec první knihy Samuelovi, je tam příběh o králi Saulovi. Král Saul začínal jako dobrý král. Bible říká, že byl vysoký, o hlavu a ramena převyšoval všechny ostatní. A že byl věrný a silný, ale jak ubíhaly roky, stal se pyšným a začal se bouřit proti Bohu. Začal Boha neposlouchat. Bůh proto postupně odňal od Saula svého ducha. Bible nám říká, že potom přišla doba, kdy se strhla veliká bitva mezi Izraelem, Saul byl králem Izraele, a Filištíny. A Saul žádal Boha o vedení, jenomže v tomto okamžiku již zarmoutil Božího ducha. Bůh mu neodpovídal skrze proroky, skrze chrám, ani skrze kněze. A tak Saul řekl: Sežeňte mi čarodějnici, potřebuju informace. A oni mu řekli: Dobře, ale ty víš, že čarodějnictví je nezákonné. Ale on řekl: Sežeňte mi čarodějnici. Odpověděli mu: Tak dobře, našli jsme jednu čarodějnici, která tu stále je, v jeskyni Vendor. Saul tedy šel za tímto spiritistickým médiem a řekl: Vyvolej pro mě proroka Samuela, který mě vedl, když jsem byl povolán za krále. Prošla svými zaklínadly a vyvolala zjevení, které tvrdilo, že je prorok Samuel, a dalo Saulovi tuto naprosto zmalomyslňující zprávu. Ten hlas v podstatě řekl: Půjdeš za mnou, ty a tvoji synové prohrajete v bitvě. A přesně to se stalo. Saul uvěřil tomuto falešnému zjevení. Další den v bitvě s Filištíny Izraelité, stejně jako jejich velitel, neměli žádnou odvahu. Byli totálně demoralizovaní zprávou tohoto ducha a tak byli poraženi. Bible nám říká: A tak Saul zemřel a jeho tři synové. Izrael byl v této bitvě hořce poražen. Toto byla 1. Samuelova 31:6. Ale všimněte si, co se o této události píše v 1. Paralipomenon 10.13. Tak zemřel Saul, protože zradil Hospodina. A konkrétně se uvádí: A protože se radil s věšteckým duchem. To je něco, o čem nám Bible říká, abychom se tomu naprosto vyhnuli. Protože toto jsou podle Bible skutky tmy. Nesnažte se komunikovat s mrtvými. Bible nám říká, že při této snaze nejspíš budete komunikovat se zlými duchy. Budeme tedy mluvit o tom, co se podle Bible s vámi stane, když zemřete. Takže začneme s našimi otázkami. Otázka číslo 1 v našem studiu. Co bylo to zjevení, které Saul viděl? Byl to opravdu prorok Samuel? Co nám o tom říká Bible? 1. Královská 22:22. A on odpověděl: Vyjdu a budu lživým duchem v ústech všech proroků.
Víme, že ďábel může jít a podvádět, klamat, je to lživý duch. Jsou to duchové démonů, kteří konají divy. Toto je přednáška o zjevení. Řekli jsme vám, že zjevení je ve skutečnosti kaleidoskop všech dalších knih a učení v Bibli. Proto musíme jít do těchto ostatních knih, abychom to dali dohromady. Zjevení 16 nám říká, že v posledních dnech z úst šelmy, draka a falešného proroka výjdou nečistí duchové ke králům země. I Saul byl král, aby je přivedli do bitvy na místě Armagedon. A tam skončí poražení, protože budou bojovat proti Bohu. Toto je ve skutečnosti ozvěna toho, co se stalo ve Starém zákoně, kde byli tito králové sváděni ďábelskými duchy. Otázka 2. Vracejí se mrtví lidé, aby mluvili se živými, nebo je strašili? Právě jsme slyšeli několik lidí, kteří říkali, o, ano, já věřím duchy, dům je jich plný. Pracuji na nejstrašidelnějším místě. Co nám Bible říká o duchách? Jsou duchové? Když někdo zemře, může komunikovat s těmi, co jsou naživu? Tady máte biblickou odpověď. Toto říká Bible o zemřelých v knize Job 14:21. O slávě svých dětí neví nic, nedozví se ani zda budou nicotní. Neví nic o tom, co se děje s jeho potomky zde na zemi. A znovu, Kazatel 9. Budeme číst verše 5, 6 a 10. Možná si to chcete zapsat. Živí totiž vědí, že musí zemřít, mrtví však nevědí vůbec nic. Žádné odplaty se už nedočkají, i pouhá vzpomínka na ně zanikla. Jak jejich láska, tak jejich zášť, všechna jejich vášeň je dávno pryč. Nikdy už nebudou mít podíl na ničem, co se odehrává pod sluncem. To znamená, nevrátí se a nebudou mít nic společného s ničím, co se děje v tomto životě. Živí ví, že zemřou, ale mrtví neví nic. Minimálně do vzkříšení neví nic. Píše se, že v hrobě není co dělat, chybí tam smysl, moudrost i vědění. Neví nic, nemají žádnou práci, není tam žádné moudrosti. Podle Bible mrtví spí bezesným nevědomým spánkem. Víte, kdybych byl spasen a šel i hned po smrti do nebe, první věc, kterou bych dělal, je, že bych chválil Pána. Ale všimněte si, co král David napsal v Žalmu 115:17. Mrtví už Hospodina nechválí. Chizkijáš říká v podstatě to samé, Žalm 6:6. V hrobě už na tebe nikdo nevzpomene. Bible říká, že mrtví v Šeolu nic nevědí, jsou bezvědomí. Toto je důležité pochopit, přátelé, že mrtví nekomunikují s živými na tomto světě. Pokud někdo řekne, že viděl ducha, je možné, že viděl nějaké zjevení. Může si myslet, že s ním mluví nějaký příbuzný, ale Bible říká, že ďábel ve své vzpouře sebou strhnul 1/3 nebeských andělů. A nyní jsou tito padlí andělé nazýváni ďábelští duchové a démoni. A oni klamou lidi. Zde je napsáno, není to hrob, kdo tě velebí, Izajáš 38:18. Když člověk zemře, jeho úmysly se rozplynou v ten den. Nepřemýšlíte o ničem. A toto je jen hrstka ze všech veršů v Bibli, které naprosto objasňují, že mrtví nekomunikují s živými. Dovolte mi rychle odbočit. Toto není součástí přednášky, ale rád bych vám něco přečetl z Izajáše 8. kapitoly, verše 19 a 20, kde se mluví o našem tématu. Jistě vám řeknou, ptejte se věštců a duchařů, kteří šeptají a šveholí. To se lid nemá ptát svého Boha? To se má ptát mrtvých na živé? Mají snad živí hledat informace u mrtvých? K zákonu a svědectví je míněno k zákonu a prorokům. Pokud nemluví podle nich, není v nich žádné světlo. A tak jasným faktem je, že Bůh zakazuje různá média. Oni nemluví podle slova Božího. Neměli bychom s nimi komunikovat. Zůstaňte se mnou a řekneme si o tom více. Co ještě nám Bible říká o mrtvých? Job 7:10. Domů se už nikdy nevrátí, nikdy se neukážou ve svém obydlí. Nevrací se do svého domu, aby tam strašili. Takže ano, když lidé zemřou, spí klidným bezesným spánkem. Podle knihy Zjevení, kdo má klíče od smrti? Může médium povolat někoho zpět ze smrti? Ne. Bible říká, že pouze Ježíš má tu moc. Moc dát život patří pouze Bohu. Ďábel nemůže stvořit život, nemůže vzkříšit život. Zjevení 1:18. Já jsem ten první i poslední, ten živý. Byl jsem mrtvý a hle jsem živý na věky věků. Já mám klíče smrti i záhrobí.
Slovo záhrobí znamená klíče od hrobu a od smrti. Ježíš je jediný, kdo má tu moc, ne čarodějnice, nebo nekromant, ani medium, nebo spiritualista. Takže abychom porozuměli tématu smrti, podívejme se na to pozorně a zjistěme, jak Bible popisuje, co se stane, když zemřete. Jak Bůh stvořil na počátku člověka? Zde se říká, Hospodin Bůh pak z prachu země sformoval člověka a do jeho chřípí vdechl dech života. Tak se člověk stal živou bytostí, nebo duší. Všimněte si, že se tu neříká, že Bůh dal člověku živou duši, ale že stal se živou duší. To je velmi důležité, protože někteří lidé si myslí, že když do něj Bůh vdechl, stal se duší. Je to kombinace ducha života a těla, které dělá duši. Takže když Bůh stvořil Adama, vlastně Bible říká, že vše bylo stvořeno skrze Krista. Takže když Ježíš sformoval Adama k vlastnímu obrazu a všechny části byly na místě, udělal ho z prachu země, potom mu v podstatě dal polibek života. Vdechl mu do úst život. Vdechl do něj dech života a člověk začal dýchat. Bůh mu dal tento dar, tuto energii, tuto esenci života. A pak se stal živou duší. Takže co se stane, když někdo zemře? Je to v podstatě opak stvoření. To je otázka číslo 5. Co se stane při smrti? Pak se prach vrátí do země, kde býval. Víte, často při smutečním obřadu kazatelé citují verš, který byl řečený Adamovi. Prach si a v prach se zase navrátíš. Vzpomínám na jednoho chlapce, který přišel za svou matkou a zeptal se, Mami, je pravda, že Bůh stvořil člověka z prachu? Ona odpověděla, ano, synu. On řekl, Mami, je pravda, že když zemřeme, stane se z nás zase prach? Ano, synu. Mami, podíval jsem se pod postel a někdo tam je, ale nevím, jestli teprve povstane, anebo už zemřel. A tak se tu říká, prach se vrátí do země a duch se navrátí k Bohu, který ho daroval. A teď, když lidé čtou verš a duch se navrátí k Bohu, myslí si, že to znamená, že když zemřou, jejich duch vyletí ven z těla a odchází jako nějaká bezhmotná duše, která má vědomí a dělá různé věci. Bible toto neučí. Bible nás učí, že slovo duch v tomto významu je dech, který se vrací k Bohu, který jej dal. Je zde použito hebrejské slovíčko ruach, vyslovuje se to s hrdelním přízvukem, ruach, a to v podstatě znamená dech. V řečtině je to slovo pneuma jako pneumonie, pneumatické nářadí, tu se mluví o vzduchu, o dechu. Zde je důkaz pro toto. Job 27.3. Dokud je všechen můj dech ve mně a duch boží v mém chřípí. Nemyslím si, že se někdo někdy modlil, Pane, prosím, naplň můj nos svým duchem, protože pod pojmem duch boží si představujeme ducha svatého. Ale když ten pojem chápeme jako vzduch, tak to sedí. Job mluví o tom, že můj dech je ve mně a duch, dech boží, je v mém chřípí. To je vše, co to znamená. Takže když člověk zemře, Bůh si v podstatě vezme tuto životní sílu, kterou vdechl do Adama. Dech života, kterým se stal živou bytostí. Když zemřete, vaše tělo se rozloží. Ten dech života je ve vědomém fungujícím mozku. Když zemřete, nemáte vědomí, spíte. Ten duch je jako elektřina. Modlíme se, aby v průběhu přednášek nenastal jeden ze slavných kalifornských výpadků proudu, blackoutu. Pokud někdo odpojí elektřinu, prosím, neskoušejte to, ale pokud to někdo udělá, tak všechna světla vypadnou. Kam ta elektřina jde? Vrátí se do elektrárny, která nám ji dala. Neznamená to, že elektřina má vědomí. A stejně tak je to s dechem života. Je to energie, dar života. Další důkaz z Bible můžete najít, když se podíváte do knihy Kazatel. Tam je napsáno, že stejný dech života, který se vrací k Bohu, nemá pouze člověk. Je to lidský duch, ale také duch zvířat. Oni všichni mají tento dech života, který se navrací k Bohu, který ho dal. To neznamená, že ze všech malých švábů a všeho, co zemře, vylétnou malé duše a vrací se k Bohu. Pouze to znamená, že dech života se vrací k Bohu. A co s lidmi, kteří měli prožitek blízké smrti? Někdy jim říkáme NDE, Near Death Experiences. Oni zemřou při autonehodě a později jsou resuscitováni. Nebo na operačním stole při naléhavém zákroku a pak říkají, když jsem byl mrtvý, měl jsem tuto vizi. A říkají, znáte to, byl jsem za do nebe. Nebo byl jsem v pekle a Bůh řekl, dávám ti ještě jednu šanci a vrátil jsem se.
A lidé říkají, tady je důkaz toho, že po smrti jdeme i hned do nebe nebo i hned do pekla, protože jsem měl tuto zkušenost. Nože, svoji víru nemůžete zakládat na zkušenosti, kterou někdo měl, když jeho tělo mělo nedostatek kyslíku na operačním stole, protože lidé mají mnoho různých halucinací. A je zajímavé, že pokud tyto zkušenosti vypráví lidé v nějaké křesťanské zemi o tom, jak zemřeli na operačním stole, obvykle vidí anděly a Ježíše. Pokud jste v Indii, lidé vidí Krišnu. A když jste v Saúdské Arábii, vidí Mohameda. A pokud jste u některého z kmenů v Jižní Americe nebo Africe, vidí svoje předky. Tedy všichni vidí rozdílné věci. A tak nemůžete říct, tento člověk zemřel a měl toto vidění a podle toho vím, co je pravda. Protože všichni měli rozdílné vize. Co to je? O co tady jde? Dělalo se na toto téma několik studií a zjistili, že když člověk má nedostatek kyslíku, má halucinace. Podle průzkumu bylo v roce 2010 hlášeno 11 až 23 prožitků blízké smrti NDE, přeživších infarkt, a zjistilo se, že nejběžnějším a neměnným faktorem byla jedna věc. Píše se tady, existuje souvislost mezi vysokou úrovní CO2 v krvi a do jisté míry menším množstvím draslíku. Tehdy lidé mají halucinace, které jsou velice živé a říkají, byl jsem mimo svoje tělo a viděl jsem, jak mě operují. Nesporně některé z těchto věcí je těžké pochopit, ale svoji víru nemůžeme založit na něčí osobní zkušenosti. Musíme se obrátit k zákonu a svědectví, ne ke snu, který měl váš soused. Jednou jsem měl sen, měl jsem jich docela dost. Měl jsem sen, ve kterém pro mě přišel Ježíš. Byl to druhý příchod. A Ježíš přišel z nebe a řídil autíčko z autodromu. Pamatujete si, jak na pouti měli autodromová autíčka? Měli takovéto rameno, které šlo nahoru a dotýkalo se elektrického vedení. A pro mě bylo nebem být na autodromu s neomezeným časem. Vždycky jsem byl tak smutný, když mi vypršel čas na autodromu. Ta možnost jezdit a do všeho narážet, to pro mě v dětství bylo skvělé. A tak Ježíš přicházející v tomto autíčku byla pro mě představa nekonečného blaha. Myslíte, že Ježíš přijde v takovém autíčku, protože jsem měl sen? A tak nezakládejte svou víru na prožitcích blízké smrti. Co Bible říká o tom, co se stane, když někdo zemře? Kam jde? Job 21:32. Avšak i on k hrobu vyprovozen bude. A co se zde píše? A tam zůstane. Zůstane v hrobu až do vzkříšení. Jan 5:28-29. Ježíš říká, všichni, kteří jsou v hrobech, uslyší jeho hlas. Mluví o tom, že když Pán Ježíš přijde znovu, ozve se hlas archanděla a boží polnice a mrtví výjdou. Takže až Pán přijde, zavolá mocným hlasem, tehdy výjdou ven. Nikdo nevýjde předtím. Otázka 7. Bible dává jasně najevo, že král David bude zachráněn. Je v nebi již nyní? David byl dobrý král, zabil Goliáše, je to muž podle božího srdce. Víme, že bude zachráněn. Ale poslechněte si, co říká Petr ve Skutcích ve 2. kapitole. A říká to po smrti a vzkříšení Ježíše. Zmínil jsem to, protože někteří lidé říkají, před Ježíšovým vzkříšením lidé zůstávali v hrobě, ale po jeho vzkříšení jdou přímo do nebe. Ale počkejte, toto je 40 až 50 dní po vzkříšení. Petr říká, bratři, opravci Davidovi vám mohu směle říci, že zemřel a byl pochován. Jeho hrob tu máme dodnes. Před pár lety jsme byli v Izraeli a šli jsme okolo. Davidova hrobka je stále tam. A Petr ve svém kázání pokračuje a říká, David přece nevystoupil do nebe. Zamysleme se nad tím chvilku. David zemřel asi 1000 let před Kristem a nevím, jak to říct opatrněji, je mrtvý, je pohřbený, není v nebi. Když David zemřel, Bible říká ulehl, šel zpátky svým otcům. Takže co je s Davidem? Stále spí. Ještě něco o Davidovi. Jestli znáte Bibli, víte, že když zestárl, měl nějakou srdeční chorobu, takže se nemohl zahřát. A tak prohledali zemi, aby našli krásnou mladou dívku, která ho měla v podstatě jen objímat. Její práce byla udržet ho v teple. Jmenovala se Abišak. A víte, co toto jméno v hebrejštině znamená? Malá krásná láhev horké vody.
Ne tak docela. Nicméně byla šunamitka a možná je to stejná šunamitka, o které mluví Šalamoun v Písni písní. Ale i tak David nakonec umírá. Jde spát a spí již 3000 let, až přijde Ježíš, myslím, že to již bude zanedlouho, pak si budete moci všimnout, jak David vychází z hrobu. Jak dlouho mu to bude připadat? Jako okamžik. Někdo se možná zeptá na 2. Korinským, kapitolu 5. Pastore Dagu, neříká snad Bible, že své tělo opustíme, abychom byli doma u Pána? Samozřejmě. Věřím, že když jste věřící a zemřete, vaše další vědomá myšlenka bude vzkříšení do přítomnosti Pána. Bude to jako mrknutí oka. Budeme vyzdviženi do oblak vstříc Pánu, ale ještě se to nestalo. V hrobě nevnímáte čas, takže pro vás je to okamžité. Ježíš to říká naprosto jasně. Můžete to číst 4x v Janovi v 6. kapitole. On vzkřísí mrtvé v poslední den. Ještě nejsou vzkříšení. Ale někteří lidé řeknou, oni se vrátí pro své tělo. Proč by to Bůh dělal? Nepůjdeme si zpět pro své staré tělo. Proč bychom měli čekat, až dostaneme tělo? Představte si, že půjdete do nebe, tam je strom života a Bůh řekne, nemůžete z něj jíst, ještě nemáte ústa, nemáte zažívací systém. Chci říct, že toto nedává žádný smysl, nikde v Bibli se to tak nepíše. Je někdo už teď v nebi? Ano. A toto některé mate. Někteří lidé, kteří jsou zvláštními příklady, jsou již v nebi. Bible nám říká, o koho jde. V Markovi 9:1-8 se o tom dočtete. V Lukášovi a Matoušovi stejně tak. Říká se tam, že Ježíš šel nahoru s Petrem, Jakubem a Janem a tam se jim zjevil Mojžíš a Eliáš a mluvili s ním. Dobře, jak se tedy dostali do nebe? Bible nám říká jak. Eliáš šel do nebe v ohnivém voze, jako v té písni Swing Low, Sweet Chariot. Moje Bible říká, že ho tam vzala skupina andělů. On nikdy nezemřel a Mojžíš se tam taky dostal. Můžete o tom číst v knize Juda, verš 9. Přitom ani archanděl Michal, když se s ďáblem přel o Mojžíšovo tělo, my věříme, že to bylo zhruba 3 dny po smrti Mojžíše. Bible nemluví o 3 dnech, ale víme to z židovské tradice zvané na nebe vzetí Mojžíšovo, že po 3 dnech ho Pán zkřísil a tak Mojžíš mohl být svědkem vejítí národa do zaslíbené země. Nemáme důvod o tomto pochybovat, víme, že Mojžíš je v nebi, mluvil s Ježíšem. A Enoch žil s Bohem, až jednou zmizel, neboť ho Bůh vzal. Chodili spolu každý den. Jedna malá holčička to vyjádřila takto. Jednoho dne řekl Bůh Enochovi, podívej, dnes jsme blíž k mému domu než k tvému, tak pojď domů ke mně a tak ho vzal do nebe. A pak při ukřižování Pána Ježíše bylo další výjimečné vzkříšení. Matouš 27:52-53 říká, že když Ježíš zemřel, bylo tam veliké zemětřesení a hroby se otvíraly a těla mnoha zesnulých svatých vstala. Ti pak vyšli z hrobu. Kdy? Po jeho vzkříšení. To zemětřesení zatřáslo některými hroby a otevřelo je. Přišli do svatého města a ukázali se mnoha lidem. Vrátím se o slide. Všimněte si, říká se tu, a těla všech zesnulých svatých vstala? Ne, říká se tu, těla mnoha zesnulých svatých vstala. Ne všichni. Toto bylo malé lokální vzkříšení. Týkalo se některých, kteří byli výjimeční v hlásání Ježíše. Možná Jan Křtitel, nebo prorok Izajáš, nebo někteří lidé, kteří zemřeli v okolí Jeruzaléma. Ježíš si sebou vzal do nebe prvotinu vzkříšení, ale to hlavní vzkříšení se ještě nestalo. Ti pak po jeho vzkříšení vyšli z hrobů a ukázali se mnoha lidem. Otázka číslo 8. Ale není pravda, že duše je nesmrtelná a že pouze tělo umírá? Co o tom říká Bible? Ezechiel 18:4. Duše, která hřeší, ta zemře. Jednou jsem přerušil v tomto místě svou přednášku před publikem, kde byly tisíce lidí a řekl jsem, ukažte mi jediný verš v Bibli, který říká, že máme nesmrtelnou duši. Všichni koukali okolo, jestli někdo něco řekne, protože toho o tom tolik slyšeli. Slyšeli o tom kázání, zpívají písně o nesmrtelné duši. Myslí si, že někde musí být takový verš, ale nikdo nezvedl ruku, protože žádný takový verš není. Jan 3:16. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Jsou tu 2 možnosti.
zahynutí, smrt nebo život. Nedostanete nesmrtelnost bez Ježíše. Dám vám další verše na toto téma. Někdo řekne, dobře, tělo zemře, ale duše žije. Ale toto Bible neříká. Bible říká, nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo a pak nemají, co by udělali více. Raději se bojte toho, kdo může i duši, i tělo zahubit v pekle. Zítra tento verš zmíníme znovu. Co pak je smrtelník v právu před Bohem? Ptá se Job v knize Job 4.17. 1. Timoteovi 6.15-16. Král králujících a pán panujících, který jediný má nesmrtelnost. A tak myšlenka, že všichni máme nesmrtelnou duši, je stále trvající první lží, kterou Satan řekl. Co řekl Bůh v zahradě Eden? Nejedz zakázané ovoce, neboť v den, kdyby z něj jedl, jistě zemřeš. A ďábel řekl, nezemřete. A všimněte si, jak to řekl přesně. Říká, určitě nezemřete. Ve skutečnosti nezemřete. Nezemřete docela. Říká, budete žít, jste nesmrtelní, budete žít v nebi, nebo budete žít v pekle, nebo budete reinkarnováni. Ďábel to namluvil všem těmto náboženstvím. Nezemřete docela. Můžete se v dalším životě vdát nebo oženit s dalším mrtvým tělem. Existují různé představy o tom, co se stane poté, co zemřete. Bible říká, že Bůh jediný má nesmrtelnost. Nesmrtelnost je dar daný exkluzivně těm, kteří jsou zachráněni Ježíšem, všichni ji nemají. Kdy bude spravedlivým dána nesmrtelnost? Bible to říká v 1. Korintským 15:51-53. Všichni budeme proměněni naráz v okamžiku za zvuku polnice ohlašující konec. Takže kdy se to stane? Za polnice ohlašující konec. To je v budoucnosti. To je, když budeme proměněni. Až zatroubí mrtví, budou zkříšeni k nesmrtelnosti. Toto smrtelné musí obléci nesmrtelnost. Takže kdy dostaneme nesmrtelnost? Právě jsme to četli. Toto nejsou má slova. A i přesto stále velká část křesťanského světa učí pohádky. Slyšíme to pořád. Nějaká slavná osobnost zemře. Nedávno zemřel Robin Williams. Bylo to tragické, sám si vzal život a všichni to komentují ve zprávách. Teď je už nahoře, vypráví Bohu vtipy a Bůh se směje. Ale ne, on tam není, spí v hrobě a čeká na soudný den. Mrtví čekají, spí. Nesmrtelnost není dána okamžitě. Člověk, když zemře, musí čekat na vzkříšení na své nesmrtelné tělo. 1. Tesalonickým 4.16. Ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice. Sám pán sestoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu. Kdy? Až pán sestoupí z nebe s mocným hlasem. Dovolte mi se podívat na další verš, myslím, že není zahrnutý v mé prezentaci, ale chci vám jej přečíst. Je v 1. Korinským 15.22 a toto je něco, čemu říkám důkazový smeč. Pokud toto není jasné, potom žádné množství důkazů člověka nepřesvědčí. Pavel píše korinskému sboru, protože tam mají spoustu nejasností ohledně vzkříšení, jak se to stane, kdy se to stane, a tak jim píše. Jako v Adamovi všichni umírají. Všichni jsme zdědili Adamovu přirozenost, dostali jsme tyto těla, která umírají. Tak v Kristu, ti, kteří jsou v Kristu, všichni ožijí, každý však ve svém pořadí. Tady je to v pořadí Kristus jako první. Ježíš byl vzkříšen před 2000 lety. Při jeho příchodu pak ti, kdo jsou Kristovi. Takže kdy budou vzkříšeni? Oni ještě vzkříšeni nejsou. Při jeho příchodu. Ach, pastore Dagu, co mi to říkáš? Všechny ty roky jsem si myslela, že moje maminka, můj otec, babička, dědeček jsou v nebi. Že se dívají na mě a myslím, že jsem cítila jejich přítomnost. O co tady jde? Nože, já s vámi cítím. Víte, nechci někoho zmalomyslnět, ale opravdu byste chtěli, aby se vaši milovaní na vás dívali dolů z nebe? Na to, co se tady na zemi děje? Aby přemýšleli o všech nesnázích, které můžete prožívat? Promiňte. Ne. Jak by si užívali nebe, pokud by viděli vás tady dole a vaše těžkosti? To by pro ně nebylo nebe. Představte si mladou maminku, která zemře a nechá za sebou děti. Její manžel se potom znovu ožení a je tady zlá macecha, která děti bije. A ona je nahoře v nebi a měla by si užívat blaho. Jak by si to mohla užívat? Asi by si ho velmi neužívala. Ne, mrtví odpočívají v pokoji.
Ale bratře Dagu, víš, můj manžel, moje žena zemřela a já cítím jejich přítomnost, že jsou blízko mě a cítím, jak od nich dostávám malé zprávy. Bylo to, jako bych od nich viděla textovou zprávu v mobilu a myslela jsem, že mi píší. Slyšel jsem spoustu takovýchto neuvěřitelných příběhů. Nože, můžete cítit jejich blízkost, znám to. Můj bratr zemřel, byl to starší bratr. Zemřel, když mu bylo 35 a po celý můj život zde vždycky byl. Bylo to opravdu divné. Měl jsem jen jednoho bratra a bylo to tak zvláštní, protože najednou jsem s ním nemohl mluvit. A někdy jsem cítil, jako by stačilo jen zvednout telefon a zavolat mu. Ale to je tím, že moje hlava byla plná vzpomínek na něho. Mluvil jsem s vdovami. Moji prarodiče byli svoji 70 let, více 72 let. A Kareniny prarodiče, jak dlouho byly svoji? 72 let, ano. Zajímavost o jejich prarodičích. Báli se, že jeden zemře bez druhého a zemřeli oba ve stejný den, spolu, ve stejné místnosti. Jemu bylo 100 let a jí 95, ano. Moji prarodiče byli svoji celou tu dobu a potom... Ne, děkuji. Manželka mi znovu nabídla pastilku proti kašli. Jsem v pořádku, děkuji. Takže oni cítí přítomnost té osoby. Mluvil jsem s jednou vdovou. Víte, strávíte celý život povídáním si s někým a jste spolu. A ona říkala, stanu a řeknu Jacku. A pak si uvědomím, jak zapomněla jsem, že už tu není. Máte hlavu plnou vzpomínek a to je normální. To neznamená, že jejich duch tu straší nebo něco takového. Musíte se řídit tím, co říká Bible, a ne tím, co tušíte nebo cítíte nebo tím, co zažijete. Jak Bible opakovaně odkazuje na smrt, náš přítel Lazar usnul. Ježíš říká, Lazar zemřel. Představil to opravdu jasně. Řekl učedníkům, že Lazar spí. A učedníci mu říkali, to je dobře, pane, měl horečku a jestli spí, udělá se mu lépe. A on jim odpoví, nepochopili jste to, Lazar zemřel. Spánek je slovo, které jsem použil pro smrt. A potom říká, ale půjdu ho probudit. Když přijde ke hrobu, řekne lidem, aby odvalili kámen. Oni nechtějí. Řeknou, pane, je mrtvý už 4 dny, už zapáchá. Byli v té věci realisti. Ježíš jim řekne, věřte mi. A potom odvalí kámen. A Ježíš zvolal mocným hlasem, Lazare, pojď ven. Někdo řekl, že kdyby nespecifikoval Lazare, kdyby Ježíš jen zavolal pojď ven, všechny hroby na celém světě by se v té chvíli otevřely. Lazar vyšel a byl stále zavinutý do pohřebního oblečení. Zamyslete se. Když někdo zemře a jde hned do nebe, myslím, že 4 dny by měly stačit na to, aby se tam dostal. Když Lazar zemřel a je náhle v nebi, prožívá radost, blaho nebe, je ve slávě, je naplněný štěstím, je osvobozen od nemocného těla, ve kterém byl před smrtí. A pak Ježíš řekne, je to můj přítel, přivedu ho zpět. A paf! Lazar je zpět v hrobě, zamotaný v pohřebním. Je v tomto hříšném světě. Kdo by toto udělal svému příteli, přivést ho zpět z nebe na zem? Ne, to není skutek přátelství. A je tu další věc, nepřehlédněte to. V Biblii je asi tucet případů vzkříšení. Některé jsou ve Starém zákoně. Eliáš vzkříšil chlapce, Elíša vzkříšil chlapce. Nějaký muž byl vzkříšen, když padl na Elíšovy kosti. V Novém zákoně bylo také několik vzkříšení. Pavel se možná počítá za vzkříšeného, protože se píše, že byl ukamenován a potom vstal. Mysleli si, že je mrtvý, nevíme. Možná si pán řekl, sice se nemodlíte za jeho vzkříšení, ale já ho vzkřísím. Tedy v Biblii je asi tucet vzkříšení. Kdyby se to stalo dnes, kamery všech médií na světě, všechny agentury by vyrazily za někým, kdo byl 4 dny mrtvý. Klinicky mrtvý. Poslali by reportéry a ti by namířili mikrofony na jeho obličeji. První otázka by byla, kde jste byl, co se stalo, jaké to bylo? Řeknu vám, pro mě je toto další důkazový smeč. V Bibli není žádný vzkříšený člověk, který by řekl jedinou poznámku k tomu, co zažil po smrti. Proč ne? Někdo řekne, a co třeba podobenství o Lazarovi a Boháčovi? Zašlete tu otázku pastoru Rossovi a já se k tomu dostanu po naší prezentaci.
Hroby se otevíraly, když Ježíš vstal. Matouš 27:52. Hroby se otevíraly a těla mnoha zesnulých svatých vstala. To nám říká o té výjimce. 1. Tesalonickým 4:14 Bůh přivede s Ježíšem k životu i ty, kdo zesnuli v něm. Až Pán přijde zpět, mrtví v Kristu vstanou nejprve a půjdou k Ježíši. Potom my, kteří budeme naživu a vytrváme, budeme proměněni, dostaneme oslavená těla, budeme uchváceni spolu s nimi do oblak a tak společně půjdeme vstříc Pánu. Nepůjdeme jeden za druhým se zaregistrovat, půjdeme jako vítězný průvod společně zpět do Božího království. Žalm 13:4. Pohleď, odpověz mi, Hospodine, Bože můj, rozjasni mé oči, ať jako mrtvý neusnu. Smrt je klidný, bezesný spánek. Nemusíme se obávat, že mrtvý má vědomí a straší nás. Když lidé zemřou, jsou bezvědomí, dokud je Pán nevzkřísí, ať už v prvním vzkříšení nebo druhém. Myslím, že v pondělí budeme mít přednášku, kdy budeme mluvit o mileniu ze Zjevení 20. Měli byste na ní být, protože budeme mluvit o různých vzkříšeních. Pokud čarodějové, vědmy a věštci nemohou kontaktovat mrtvé, koho kontaktují? Jsou to duchové démonů, kteří konají divy. To je důvod, proč je tak důležité pochopit toto téma, přátelé. Když jsme dělali rozhovory s lidmi na ulici, všimli jste si, kolik jich řeklo, ano, já věřím v duchy. Myslím, že pouze jeden řekl ne. Zbytek říkal, ano, je tu energie, jsou tu nějaké síly. Mají programy v televizi, kde někdo prohlašuje, já jsem specialista, já můžu překročit hranici a komunikovat s mrtvými. Pamatuju si jednu věštkyni, která byla roky v televizi, která říkala, že může mluvit s mrtvými. A když jste zavolali na jejich věšteckou linku, první věc, kterou jste slyšeli, byla, jaké je číslo vaší kreditní karty? A jeden můj přítel, byl to takový šprýmař, zavolal na to číslo a ta sestra kdosi měla komunikovat s mrtvými pro toho volajícího. Řekli, můžeme dostat číslo vaší kreditní karty? On odpověděl, jestli jste věštci, tak mi ho řekněte vy. Nedaleko odtud je kancelář věštecké instituce v Rocklandu. Já jsem jel jednou okolo a chtěl jsem si udělat nějaké snímky pro prezentaci, kterou jsem chystal. Viděla mě tam s tou kamerou nějaká vědma, znervózněla, vyšla ven a řekla, můžu se vás zeptat, co tu děláte? A já jí odpověděl, když jste vědma, řekněte to vy. Bylo to trošku drzé, že? Omlouvám se. Nicméně Bible říká, že ďábel to bude zkoušet. Je zajímavé, že to dělají mnozí politici. Však víte, bylo to ve zprávách Hillary Clinton, Nancy Reagan. Vybral jsem jednoho demokrata a jednoho republikána, abyste si nemysleli, že jsem předpojatý. Ale tyto dvě první dámy přiznávají, že se radí s astrology a médii, aby dostali informace. To je trochu strašidelné. Píše se, že vycházejí ke králům země a celého světa. K vůdcům. Byli byste překvapeni. Proč Satan chce, abychom věřili, že duchové mrtvých jsou naživu? No, protože někteří lidé budou více důvěřovat zjevení nebo vizi než Božímu slovu. Povstanou totiž falešní mesiášové a falešní proroci a budou dělat veliké divy a zázraky. Ježíš říká, že tento podvod bude tak mocný, že by svedli, kdyby to bylo možné, i vyvolené. Ježíš říká, hle, řekl jsem vám to předem. Co by mohlo být přesvědčivější v posledních dnech? Ano, Satan se bude vydávat za Krista předtím, než přijde. Ale když se z nenadání začnou objevovat mrtví lidé nebo zkříšení duchové a budou říkat, jsem apoštol Petr, nebude to silné. Kolik lidí na světě se modlí ke svatým? Není to pravda? Kolik lidí na světě se modlí k Marii? Je v Bibli jediný verš, který říká, že Marie je v nebi? Já vím, že toto některým lidem otřese světem, ale pokud se máme držet Bible, tak Marie byla Boží služebnicí. Byla svatá podle biblické definice svatosti. Očekávám, že ji uvidíme v nebeském království, ale Bible nikde neříká, že bychom se k ní měli modlit. Přesto jsou tu zjevení Marie na různých místech po celém světě a lidé chodí a modlí se k těmto přízrakům a sochám a chtějí, aby k něm promluvila. A pokud říkají, že s ní mluví, kdo k ním mluví? Jak jednoduché je pro Satana nastrojit se jako duch mrtvého? Není Satan odborník na iluze? Ví, jak vaše babička vypadala? Ví o tajemstvích, které jste mohli vědět pouze vy a vaše babička? Ano. Nedávno byl film
Nebe je skutečné, o jednom malém chlapci, který zdánlivě zemřel na operačním stole. Vrátil se a prý viděl nebe. Mluvil o nebi. Ano. A každý řekne, ach. Můžete jít na internet, nedělejte to, ale kdybyste šli na internet, našli byste lidi, kteří tvrdí, víte, strávil jsem 20 minut v pekle, strávil jsem půl hodinu v nebi a každý o tom chce vědět a mnozí mají velkou důvěru v zkušenosti těchto lidí. Já teď nechci zpochybňovat upřímnost tohoto chlapce, který tvrdí, že viděl tyto věci, ale může ďábel odhalit informace? Nebo může vám Bůh dát sny? Může Bůh mluvit skrze osla? Může ďábel mluvit skrze hada? Může ďábel dát sny? Naprosto jistě. Může. Může dát informace? Ano. Umí zapůsobit. Víte, jak nás ďábel pokouší skrze našeho ducha? Může vám dát informace. Lidé říkají, odkud ty informace má, a vypadá to velice přesvědčivě a velice reálně. Jak úspěšné bude Satanovo používání těchto zlých duchů v posledních dnech? A tvá kouzla sváděla všechny národy. Toto je ve Zjevení 18:23, kde se mluví o Babylonu a o čarodějnictví Babylonu. A tady je obraz Babylonu, který najdete ve Zjevení v kapitole 17. Toto je verš ze Zjevení 18:2. Padla ta veliká říše Babylon a stala se příbytkem démonů, doupětem všech nečistých duchů. Jsou tu dobří duchové, to jsou andělé. Pokud vás vede anděl, je to dobré. Dobrý anděl, ale pokud mluvíme o nečistých duších, tak jde o nečisté duchy, démony, kteří se přestrojují a předstírají, že jsou naši milovaní, kteří zesnuli. Slyšel jsem příběh o paní, která žila v San Francisku. Ovšem, je to anekdotická zkušenost. Tedy žila v San Francisku a její syn byl ve Vietnamu. Jednou dostala tu strašnou zprávu, které se děsí každý rodič. S lítostí vám oznamujeme, že váš syn se ztratil v akci a je považován za mrtvého. A ona byla naprosto zlomená. Zamkla se doma a celé dny nikam nechodila, pouze truchlila nad ztrátou svého syna. Neměla v té době manžela. A jednoho dne otevřela oči a u nohou její postele stál její syn. Měl na sobě nádherně bílé roucho a řekl, maminko, neboj se o mě, jsem v pořádku, jsem na lepším místě. Ona byla šokovaná, protože byla křesťanka. On se nehlásil ke křesťanství. Ve skutečnosti se o něj velice bála, protože od doby, kdy vstoupil do armády, se dostal k pití alkoholu a dalším věcem. A ona se bála, aby nezemřel ztracený. On jí řekl, neboj se, jsem v pořádku. Tak jí řekl, Bůh je tak dobrý, to, co se říká o pekle, není pravda, každý se dostane do nebe. A ona s ním mluvila a on mluvil s ní. Měla tuto zkušenost a ta ji utěšovala. Ale bylo to pro ní nesnadné, protože věděla, že kdo zemře, je mrtvý. No a toto se dělo několik nocí. Její syn se objevoval v jejím pokoji. A po několika dnech zazvonil zvonek a tak šla otevřít dveře a tam stál její syn. Ale teď tam stál v uniformě, s obvázanou rukou. Řekla mu, co děláš u mých dveří? On jí odpověděl, ty nejsi šťastná, že mě vidíš? A ona si uvědomila, že to je skutečně její syn z masa a kostí. A potom si uvědomila, co to bylo, co se mi to zjevovalo? On jí řekl, to jsem nebyl já. Něco se jí zjevovalo a můžeme uvažovat, jestli měl ďábel popletenou databázi, když se za něj přestrojoval. Ale vidíte, jak rychle se ďábel pokouší oklamat. Zjevení 12:9. Ten veliký drak, ten dávný had zvaný ďábel a Satan, který svádí celý svět. Tedy jeden z hlavních způsobů, jak bude Satan pracovat v posledních dnech, je, že bude používat falešné proroky, falešné kristy, aby sváděl celý svět. Budou to stejné způsoby, jaké používal na krále Izraele. Nezapomeňte, co se říká ve Zjevení v 16. kapitole. Z úst draka, z úst šelmy a z úst falešného proroka vycházely tři nečisté duchy. Ke králům země a celého světa, aby je shromáždili k bitvě proti božímu lidu. Budou v tom zapojeni nečistí duchové a křesťané potřebují vědět, co Bible učí o smrti. Naše milovaní spí krásným, klidným, bezesným spánkem a nemusíme si o ně dělat starosti. Číslo 14. Jak se Pán Bůh staví k těmto zázrakům odpadlých andělů? Měli by křesťané šťourat do říše zla?
Levitikus 20, verš 27. Kdyby nějaký muž nebo žena byl vyvolávačem duchů nebo věštkyní, musí zemřít. Já tu nedoporučuji, abychom obnovili salemské čarodějnické procesy. My nežijeme v teokracii, ale toto ukazuje, jak silně se Bůh staví k čarodějnictví. Toto je to, co říkal zákon z Levitiku. Neměli se obracet k čarodějnicím, k médiím, ke spiritistům, jako to dělali pohané. Někteří lidé opustí víru, 1. Timoteovi 4.1, aby následovali bludné duchy a démonické nauky. Láme mi srdce, když slyším o křesťanech, kteří říkají, mám astrologa, který mě vede. Nebo víte, je tady médium, přes které komunikuji s mrtvým blízkým. Na to Bible říká, držte se od toho. Efeským 5.11. Neúčastněte se neplodných skutků tmy. Bůh chce, abychom se těmto věcem zcela vyhnuli. Galackým 5.19. a 20. Projevy tělesnosti jsou zřejmé. Patří sem cizoložstvo, smilstvo, nečistota, nestydatost, modlářství a povšimněte si, čarování. A toto jsou skutky těla. Ptát se na radu mrtvých je v té samé kategorii. Víte, když jste věřící, nemusíte se bát smrti. Bible říká, že kdo má syna, má život. Ten, který nemá syna, nemá život. Víte, nemůžete zabít křesťana. Křesťan totiž neumírá. Křesťan jde pouze spát. Když kamenovali Štěpána, píše se tam, že usnul. Šel spát. Víte, všichni to známe. Lidé neradi přemýšlí o smrti. Bůh nás tak nastavil, abychom žili a zůstali naživu. Ale my křesťané bychom měli přemýšlet o životě, který trvá věčně. Jsme tak zaujati tím současným životem, že zapomínáme na ten, co opravdu vydrží. Pavel řekl, pere se to ve mně. Byl ve vězení, čekal na popravu a řekl, nemohu se dočkat, až odejdu a budu s Pánem. Myslel tím, že jeho další vědomá myšlenka bude, že je vzkříšen a bude s Pánem, ale říká, je třeba, abych tu ještě zůstal a povzbudil vás. A říká, přitahuje mě obojí. Byl tím téměř nadšený. Ježíš totiž říká, když jste pronásledováni pro spravedlnost, radujte se. Pokud člověk žije zbožným životem, nemá se čeho bát. Vzpomínám si na jeden pohřeb. Všichni jsme byli na nějakých pohřbech, kde byly nějaké pochyby. Na pohřbu nikdo nikdy neřekne nic špatného, alespoň obvykle ne. Měli byste být velice opatrní, když někomu na pohřbu předáte mikrofon. Nikdy nevíte, co řekne. Ale obvykle jsou lidé velice laskaví a snažíme se být co nejvíc utěšující a pozitivní. A tak by to mělo být. Ale dělal jsem pohřby, kde jsem věděl, že ta osoba bude v nebeském království. Jednou jsem byl požádán, abych udělal pohřeb pro manželku kazatele, který mě křtil a vyučoval mě. Paní Phillips, zbožná žena, dožila se 93 let. Ráno se probudila, dělala si ranní studium Bible, její Bible byla otevřená a potrhla si verš, který říká, my nezemřeme. Vyšla do zahrady, dostala mrtvici a zemřela. Dělal jsem její pohřeb a ona byla v rakvi. Znáte to, někdy je tělo v rakvi pod kazatelnou. A vy kážete. A já jsem ji tam viděl, vypadala tak mírumilovně, že jsem jí záviděl. Myslel jsem si, další věc, kterou zažije, bude to, jak vystoupí z hrobu a nebude jí 93. Bude mít tělo bez jakékoliv bolesti, oslavené, plné vitality, krásné. Znovu se setká se svým manželem. Ztratila dítě na misijním poli a znovu budou všichni spolu. A já si říkal, páni, ona má před sebou úžasné dobrodružství a já jí trochu záviděl. Přemýšlel jsem, že bych si s ní rád vyměnil místo, protože co může být cennější, než vědět, že teď budete spát v Ježíši. Myslím, že toto je pro věřící opravdu povzbuzující pamatovat si, že když máte Ježíše, nemusíte se bát smrti. Bible nás učí, že čarodějové mají svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou. To je ta druhá smrt. Ale jakou slavnou moc Bůh nabízí svému lidu? Pavel řekl ve Filipským 3.10. Chci ho znát, znát moc jeho vzkříšení. Všichni chceme zažít tu moc. Víte, věčný život v Kristu nezačíná při vzkříšení. Ježíš říká, království Boží je na dosah ruky. Kdo má syna, má život. To začíná už teď.
Tedy když přijmeme Ježíše, náš věčný život začíná. Možná máme ještě naše stará těla, ale ten, kdo má syna, má život. Kdo nemá syna Božího, nemá život. A víte, přátelé, když uzavíráme tuto část, rád bych vás všechny povzbudil k rozhodnutí říct, chci mít Ježíše, chci mít tento život a pozvat Ježíše do mého srdce a do svého života. Chcete přijmout Ježíšovu nabídku, že vám dá moc vzkříšení do vašeho života? On z vás udělá novou bytost. Zažijete zkušenost znovuzrození. Je to vzkříšení, které se děje dokonce nyní, když se znovu rodíte a stáváte se novými bytostmi. A to vám dává jistotu, že není důvod bát se smrti. Mohu se s vámi pomodlit v závěru této části? Nikam neodcházejte, protože za 2,5 minuty pastor Ross a já budeme zpět, abychom odpovídali na vaše otázky k tomuto a dalším tématům. Modleme se. Nebeský Otče, přicházíme před tebe. Vím, že někteří toto poslouchají poprvé a někteří možná přijímají pravdu s radostí, další se vzpamatovávají z nových věcí, které se dozvěděli. Dej jim milost a pomoz, aby se pravda usadila v jejich srdcích. Dej, aby poznali, že toto je tvé slovo a že to, co zde bylo řečeno, je to, co učili velcí reformátoři a křesťané. Prosím, dej, aby se každý člověk rozhodl pozvat Ježíše do svého srdce a do svého života, aby strach, který je mučil ohledně smrti, už nemuseli více prožívat. Požehnej je pokojem, který přichází z toho poznání. Za to se modlíme v Ježíšově jménu. Amen. Bůh vám žehnej, přátelé, zůstaňte s námi, za chvilku budeme zpět s biblickými otázkami. Přátelé, vítáme vás v našem segmentu otázek a odpovědí v programu Zjevení pro dnešek. Chceme poděkovat všem, kteří poslali biblickou otázku. Pastore Dagu, máme tu pár opravdu skvělých otázek, které přišly k tématu, o kterém jsi mluvil. Ale než se dostaneme k otázkám, které přišly, podívejme se na několik, které máme v prezentaci. Takže první otázka. Můžeš vysvětlit Jan 11:26, kde se píše: a každý, kdo žije a věří ve mě, nezemře na věky. Někteří uvažují, jestli to neukazuje na nesmrtelnost duši, když se tu píše nezemře na věky. Já bych řekl, že tento verš je podmíněný verš. Říká, kdokoliv žije a věří ve mě, nezemře na věky. On říká, že chce, abychom žili v něm a věřili v něho. Potřebujeme obojí a Bible říká, že bychom měli žít naše životy v Kristu a věřit v něj. Takoví lidé mají věčný život. Ti, kteří nežijí v Kristu, ho nemají. Výborně. A samozřejmě Ježíš říká, že nezemřou. Někdy je smrt v Bibli označována jako spánek, takže pokud Bible mluví o smrti, je to skutečně druhá smrt, která je věčná. Ano, je to jako v Ezechielovi 18:21, když se ničema odvrátí ode všech hříchů a bude dělat, co je správné, nezemře. To neznamená, že nezemře první smrtí, protože tou zemře každý, ale on nezemře druhou smrtí. Ano, výborně. Máme tu další otázku. Nemluví Bible o neumírající, nesmrtelné duši? Ne, někdy se lidé podívají na nějaký verš, jako například dým jejich muk bude stoupat na věky věků. Chtěl bych požádat lidi, aby sledovali další přednášky. Budeme o takových verších mluvit, myslím, že v příští přednášce. Takže bych raději nepřeskakoval. Zůstaňte s námi, přátelé, odpovíme na tyto otázky. Ale v Bibli není žádné místo, kde by bylo napsáno, že člověk má nesmrtelnou duši. Bůh řekl Adamovi a Evě v zahradě, v den, kdyby z něj jedl, jistě zemřeš. Slovo, které je použito, znamená, budeš zničen, stráven, zemřeš, zahyneš. Žádné myšlení, žádná moudrost. Jaká další slova mohl Bůh použít, aby popsal, že bez Pána není žádná existence? A Bible také říká, že jedině Bůh má nesmrtelnost. To je pravda. Takže je to jasné. Další otázka, kterou dáme na obrazovku, zní takto. Neříká 1. Petrova 4, verš 6, že evangelium bylo zvěstováno mrtvým? Podívejme se na ten verš, já ho přečtu, je to 1. Petrova 4.6. Proto bylo evangelium zvěstováno i těm, kdo jsou už mrtví, aby byli souzeni podle lidí v těle, ale žili podle Boha v duchu. Petr říká, že evangelium bylo kázáno těm, kteří jsou mrtví. Jednou kdo si řekl, pane, budu tě následovat, ale nejdřív potřebuji pohřbít příbuzného. A Ježíš odpověděl, nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé. Pavel také mluví o těch, kteří byli mrtví ve svých vinách a hříších. Tedy Bible nemluví o tom, že mrtví dostanou další šanci. Člověku je určeno jednou zemřít a potom je soud. Neříká, že je člověku určeno jednou zemřít a potom dostane další šanci slyšet
evangelium. Ne, to není to, co říká Bible. Říká, evangelium bylo zvěstováno i těm, kdo jsou už mrtví, aby byli souzeni podle lidí v těle, ale žili podle Boha v duchu. Takže evangelium jim bylo kázáno předtím, než zemřeli. Ano. Oni jsou teď mrtví, ale bylo jim kázáno, když žili. Ano. Nejedná se o kázání mrtvým lidem. Ano. Myslím, že i já jsem takovým kázal. V pořádku. Podívejme se teď na nějaké otázky, které přišly na Facebook. Děkuji za vaše otázky. Toto je důležitá otázka. Můžete objasnit podobenství o boháči a Lazarovi? Dobře, podívejme se rychle do Lukáše kapitoly 16 a můžeme k tomu něco říct. Dovolte mi to přečíst. Toto je podobenství a vyskytuje se pouze na jednom místě v Lukášově evangeliu. Není v ostatních evangeliích. Ježíš vypráví toto podobenství poté, co odpovídá na řadu otázek, které přišly od náboženských vůdců. Byl jeden bohatý člověk, oblékal se do purpuru a kmentu a každého dne skvěle hodoval. Byl také jeden žebrák jménem Lazar, který ležel u jeho vrat plný vředů a toužil se najíst aspoň tím, co spadlo ze stolu toho boháče. Dokonce i psi přicházeli a lízali mu vředy. Jednoho dne ten žebrák zemřel a andělé ho odnesli do Abrahamova náručí. Zemřel i onen boháč a byl pohřben. Když v pekle pozvedl v mukách oči, slovo peklo je z řeckého Hades, spatřil v dálce Abrahama a Lazara v jeho náručí. Oče Abrahame, zvolal boháč, smiluj se nade mnou, pošli Lazara, ať smočí koneček prstu ve vodě a splaží mi jazyk, vždyť tu v tom plameni hrozně trpím. Synu, odpověděl Abraham, vzpomeň si, že jsi v životě užil dobrých věcí, tak jako Lazar zlých. Teď ho tedy čeká potěšení, ale tebe trápení. Navíc mezi námi a vámi zeje veliká propast, aby ti, kdo by si přáli přejít odsud k vám, nebo se snažili dostat odtamtud k nám, nemohli. On na to řekl, prosím tě, otče, pošli ho tedy do mého otcovského domu, mám 5 bratrů, ať je varuje, aby i oni nepřišli do tohoto místa muk. Mají Mojžíše a proroky, řekl Abraham, ať poslouchají je. To ne, otče Abrahame, boháč na to. Kdyby k ním ale přišel někdo z mrtvých, činili by pokání. A tady je něco jako poučení z příběhu. On mu ale řekl, když neposlouchají Mojžíše a proroky, nepřesvědčí je, ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Zaprvé někteří lidé říkají, tady to máte, lidé umírají a komunikují i hned po smrti a život na zemi stále pokračuje. Neznamená to, že když člověk zemře, je si vědom toho, co se děje na zemi a jde přímo do nebe nebo přímo do pekla? Zaprvé, toto je podobenství, nemůžete vzít vše v podobenství doslovně. Opravdu věříme, že každý, kdo zemře, jde do Abrahamova náručí? Je to jediné místo v Bibli, kde se mluví o Abrahamově náručí. A říká se tu, že boháč jde do hádu. Dovolte mi říct, co toto podobenství znamená. Řekové ve své mytologii věřili v boha jménem Pluto, který vládl hádu. Židé zase věřili, že budou s Abrahamem. Ale máme tu tohoto žebráka, který jde do Abrahamova náručí a pak tu máme boháče, který jde do hádu. Boháč představuje židovský národ nebo věřící. Měli pravdu, chléb života, ale nedělili se oni. Žebrák je jako pohané, chtěl by drobečky pravdy, které padají z jejich stolu, ale oni se o ně nedělí. Ježíš tu říká, možná budete překvapeni, že na soudu můžou být křesťané nebo židé, kteří znali pravdu a nedělili se o ní. Oni předpokládali, že budou v nebi. Ale máte tu žida, bohatého muže, který jde do řeckého místa utrpení. Tedy Ježíš zde používá ironii. Oni tomu všichni porozuměli. Byli obklopeni těmito pohany, kteří hladověli po drobečcích, které padaly z jejich stolu. To jsou symboly. Jedna kvapka vody nemůže schladit člověku jazyk. A vzkřísil Ježíš někoho, kdo se jmenoval Lazar, a oni stejně nevěřili. Chtěli ho zabít. Takže je jasné, že toto je podobenství. Nebylo by strašné, kdyby lidé v nebi a v pekle spolu mohli mluvit? Když o tom přemýšlíte, je to absurdní. Tedy toto je podobenství, ve kterém Ježíš použil něco z jejich mytologie, aby je něčemu naučil. OK, velmi dobře. Další otázka, kterou tu máme. Jak bychom se měli připravit na den soudu? Nemusíte si dělat starosti ze dne soudu. Pavel říká, kdybychom se soudili sami, nebyli bychom souzeni. A také říká, ať každý z nás zkoumá sám sebe, jestli je ve víře. A samozřejmě buďme opatrní, abychom neodsuzovali ostatní, protože ten, kdo soudí ostatní, bude souzen takovým soudem. Každý zná tento verš.
Ale nemusíme se obávat soudu. Pokud přijmeme Krista a jeho oběť za nás a budeme denně žít životy, ve kterých budeme hledat a dělat, co těší Boha, jako jeho děti, když budeme denně obnovovat náš závazek, Pavel říká, denně umírám, myslím, že každý den potřebujeme být znovuzrození a prožívat to znovuzrození, zvát Ježíše do našeho srdce, pak se nemusíme bát soudu, pokud s Kristem chodíme každý den. Ano, Pavel říká, že můžeme naše hříchy poslat k soudu předem a nechat je odpustit. Ano. A to je každodenní zkušenost. Někdo se tady ptá na zjevení 6.10. Mluví se tam o duších pod oltářem. Ano. Kdo jsou tyto duše pod oltářem? Jsem rád, že někdo položil tuto otázku. Opakuji, zjevení je kniha plná symbolů a když se píše, že duše volají, dovolte mi to přečíst. Píše se tu o páté pečeti ve zjevení 6.9. Viděl jsem pod oltářem duše zavražděných pro Boží slovo a pro svědectví, jehož se drželi. Hlasitě volali, jak dlouho ještě panovníku, ty svatý a pravý, nebudeš soudit a trestat obyvatele země za naši krev. To bylo každému z nich dáno bílé roucho a bylo jim řečeno, ať odpočívají ještě krátký čas. Řekli jim, jděte ještě spát, dokud se nenaplní také počet jejich spoluslužebníků, jejich bratrů, kteří mají být zabiti tak jako oni. Takže poslední soud má přijít teprve v budoucnosti. Znamená to, že lidé v nebi vstávají ze svých hrobů a říkají, jak dlouho, pane, než budeš soudit, a pak jdou zpátky spát? Ne, v Bibli čteme, že i Ábelova krev křičela po spravedlnosti. Tady se v podstatě říká, že pán nezapomněl. Den soudu přijde na ty, kdo pronásledovali jeho lid. I když to možná vypadá jinak. Jak čteme v Žalmu 37, říká se tu, nezlob se kvůli zlosinům, kteří zdánlivě prosperují, jejich den přichází. A tak Bůh říká, odpočívejte ještě krátký čas. Kdo by chtěl být volající duší pod oltářem v nebi? Ať Bůh nedopustí, aby to byl doslovný obraz, že tyto duše volají pod oltářem v nebi. Ne, to je volání po spravedlnosti. Výborně, děkuji. Někdo zaslal zajímavou otázku. Skutky 2.4 mluví o naplnění Duchem Svatým a mluvení jazyky. A ptá se, je důkazem Ducha Svatého mluvení jazyky? Jinými slovy, pokud máme Ducha Svatého, budeme mluvit jazyky? Dobrá otázka. A já vím, že to je velice důležitá otázka. Když jsem poprvé přišel ke Kristu, většinu času jsem trávil v charismatických sborech s bratry a sestrami, kteří mluvili jazyky. Čím více studuji Bibli, věřím ve všechny dary Ducha Svatého. Věřím v dar jazyků, ale myslím, že tento dar je někdy špatně chápán. Nikde v Bibli nevidím, že by se říkalo, poznáte je podle jejich darů. Ježíš říká, že to, jestli je člověk spasen, poznáme podle ovoce ducha. Ne každý má stejný dar. Pavel se dokonce ptá, mluví všichni jazyky? A odpověď je, zjevně ne. Někdo má dar proroctví, někdo mluví jazyky. Budeme mít přednášku o Duchu Svatém, to je téma ze zjevení. Budu o tom více mluvit v té přednášce. Dobře, další otázka zní, co se stalo s lidmi, které Ježíš vzkřísil? Zemřeli znovu? Můžu se na chvilku vrátit, než odpovím otázku? Ano. Mysl mě táhne zpátky. Máme knihu ke stažení zdarma, jmenuje se Porozumění jazykům. To je studium, které si opravdu vychutnáte, prochází celou Biblí. Jen si vyhledejte Porozumění jazykům na našich stránkách. OK. Teď ještě jednou ta otázka. Otázka zní, co se stalo s lidmi, které Ježíš vzkřísil? Zemřeli znovu? Ano, v podstatě každý, koho Ježíš uzdravil, nakonec zestárl, onemocněl a znovu zemřel. Nebo měl nehodu a zemřel, nebo byl umučen pro svou víru. Důvod, proč je uzdravil, nebyl ten, že by měl být navždy zdravý. Všechno uzdravení, které Kristus dělá na této zemi, je dočasné, aby nám v podstatě dal více času na službu jemu a našim bližním. Ale nakonec to uzdravení vyprchá a lidé zemřou. Věčný život přijde při druhém příchodu. Ano. Při tom slavném vzkříšení máme tu otázku od 14-letého chlapce, který se ptá, co je to nová smlouva? Už jsme tu o tom trochu mluvili, když jsme mluvili o zákoně, ale dám vám rychlý souhrn. Stará smlouva byla, když Bůh vydal 10 přikázání. Najdete to v Deuteronomiu v kapitole 4, verš 13. Říká se tam, vyhlásil vám svou smlouvu, kterou vám přikázal plnit, totiž desatero, jež napsal na dvě kamenné desky. Oznámil jim 10 přikázání a lid řekl, všechno, co pán řekl, budeme dělat. Složili slib
A potom jej porušili. A Bůh řekl, podívejte, porušili jste naši dohodu, naši smlouvu, udělám s domem Izraele novou smlouvu. Nebude založená na vaší vůli, ale na mojí vůli. Říká, já vám napíšu můj zákon do srdce. Takže nová smlouva je, když skrze znovuzrození a moc Božího ducha napíše jeho zákon do našich srdcí. A tento zákon je shrnut v 10 přikázáních a v zásadách miluj Boha a miluj svého bližního. Další otázka zní, co to znamená, když se říká mrtvý v Kristu? Je to jiný druh mrtvých lidí? Kdo jsou ti mrtví v Kristu? Jsem rád, že se na to ptáte. Pamatuji si, že když jsem to poprvé četl, přemýšlel jsem, co to znamená mrtví v Kristu. To jsou prostě lidé, kteří zemřeli ve víře v Krista. Zemřeli věřící, jejichž naděje byla v Kristu, když umírali. Ti jsou nazváni mrtví v Kristu jako protiklad ke všem ostatním mrtvým. Podle Bible jsou pouze dvě skupiny mrtvých lidí. Ti, kteří zemřeli v Kristu, a ti, kteří ne. Jsou také dvě různá vzkříšení. Puste si nás v pondělí, budeme o tom mluvit. Dobře, další otázka přišla z Kalifornie. Ježíš zemřel v pátek a byl vzkříšen v neděli. Jak se toto může rovnat třem dnům? Skvělé, jsem rád, že se ptáte. Lidé jsou často zmatení, když čtou v Matoušovi 12, verš 40. Ježíš řekl, jako byl Jonáš 3 dny a 3 noci v břiše velryby, tak bude syn člověka 3 dny a 3 noci v srdci země. A každý automaticky předpokládá, že srdce země musí znamenat hrob. A když Ježíš byl dán do hrobu v pátek večer a vstal z mrtvých v neděli ráno, tak tam byl pouze 2 necelé dny. Určitě tam nebyl 3 dny a 3 noci. Jak to všechno zapadá? Je to běžné nedorozumění. Slovo v srdci země neznamená v hrobu. Hrob je toho součástí, ale ve skutečnosti to znamená čas, kdy Ježíš trpěl za hříchy světa. Při poslední večeři Kristus v podstatě potvrdil smlouvu. Modlil se v zahradě, ať se stane ne má vůle, ale tvá. A Ježíš říká, nyní nastala hodina tmy. Kristus začal trpět za naše hříchy ve čtvrtek večer, když ho byli, soudili, bičovali. Čtvrteční noc, páteční noc, sobotní noc, trpěl za hříchy světa, trpěl a zemřel. Stejný čas jako Jonáš, vstal v neděli ráno, takže ve skutečnosti 3 dny a 3 noci začaly ve čtvrtek večer při poslední večeři. Nezačali, když ho dali do hrobu. Nikdo, když se modlí modlitbu Páně, ať se stane tvá vůle na zemi, nemyslí tím v hrobě. To je na světě. Dobře, další otázka. Co Lotr na kříži? Nešel do nebe ten den? Dobře, dostaneme je všechny. Aspoň je můžeme vysvětlit. Myslím, že v Lukášovi ve 23. kapitole čteme, že když Kristus umírá na kříži, tak jeden z Lotrů se na něj obrátí a řekne, pane, vzpomeň si na mě, až přijdeš do svého království. Možná Duch Svatý zapůsobil na jeho srdce. Viděl Ježíše, jak říká, bože můj, proč si mě opustil? To je z 22. žalmu. V tom žalmu můžete také číst, probodli mi ruce i nohy. Jeho mysl byla povzbuzena Duchem Svatým. Podíval se nad Ježíšovu hlavu a viděl nápis, toto je židovský král. A on poznal, že toto je Mesiáš. A svému společníku, který se Ježíši posmíval, řekl, to se ani Boha nebojíš, my dostáváme spravedlivou odplatu za své skutky, kdežto tenhle nic zlého neudělal. Takže on veřejně činil pokání. Potom řekl Ježíši, pane, vzpomeň si na mne, až přijdeš do svého království. Ježíš mu odpověděl, amen, říkám ti dnes, budeš se mnou v ráji. A teď lidé uvažují, řekl Ježíš, amen, říkám ti, dnes budeš se mnou v ráji? Určitě ne. Překladatelé dali čárku na špatné místo a zní to, jako by měl být s Ježíšem v ráji ten samý den. Nemůže to být takto. Podívejte se do Jana 20. kapitoly. Marie objala Ježíšovi nohy po vzkříšení a on řekl, nedrž mne, ještě jsem nevystoupil ke svému otci. Takže jak mohl být Lotr s Ježíšem v ráji v pátek odpoledne, když tam Ježíš ještě nebyl? Tento verš prostě říká, že Ježíš mu v ten den dává slib. Amen, říkám ti dnes, čárka, budeš se mnou v ráji. Dnes ti dávám slib. Nevypadal jako pán, ale Lotr řekl. Pane, vzpomeň si na mne. Nikdo nenazýval Ježíše pánem, když byl na kříži, ale Lotr ano. Ježíš jakoby řekl, nevypadám, jako bych měl království, ale já ho mám a dávám ti dnes slib. Před těmito všemi svědky ty se mnou budeš v ráji. Důraz není kladen na den, kdy bude v ráji, ale na den, kdy byl dán slib. OK, velmi dobře. Přišla nám další otázka. Co třeba Marie a apoštolové nejsou v nebi? Ne.
Bible nám říká, že zemřeli a spí. Mluvili jsme o Marii. Já vím, že někteří se zeptají, tak ke komu jsem se modlil? Nuže, Bůh slyší vaše modlitby. A myslím, že je spousta velice upřímných katolíků a dalších po celém světě, kteří se možná modlí k jednomu ze svatých nebo k Marii a myslí si, že je slyší. Víte, Bůh posílá déšť na spravedlivé i nespravedlivé. Je milostivý a dobrý k lidem. On rozumí volání našeho srdce, ale Marie není v nebi. Nikde v Bibli se neříká, že se máme modlit k Marii. Máme se modlit k Bohu v Ježíšově jménu. Marie je jako ostatní, zemřela nejspíše v Antiochii. Myslím, že apoštol Jan se o ní staral, dokud nezemřela. Ona byla pohřbená, nikdo neví, kde je její hrob. Jsou legendy o tom, že byla vzkříšena nebo vytržena do nebe, ale to není v Bibli. Je to pouze tradice a v podstatě myšlenka uctívání Marie vzešla z některých tradic, které byly v římském a řeckém náboženství a včlenily se do mariologie. Takže podle Bible, kdo jsou ti, kteří jsou v nebi, co se týká lidí? Probírali jsme to v dnešní lekci. Víme o Eliášovi, Mojžíšovi, Enochovi a o lidech, kteří byli vzkříšeni s Ježíšem podle Matouše 27. Vyšli z jejich hrobu. Já nevím, mohou být další. Bůh nám o tom neřekl. To je vše, co najdeme v Bibli. To hlavní vzkříšení ještě nebylo. I apoštolové čekají ve svých hrobech. V podstatě i Pavel říká, že očekává příchod Krista jako požehnanou naději, kdy mu Pán dá korunu spravedlnosti. Takže Pavel je stále ve svém hrobě. Dobrá, další otázka. Jak každé oko uvidí Ježíše, když přijde podruhé, když je země kulatá, což samozřejmě je? Svět se stane průhledným a my budeme vidět skrz. Ne, myslím, že se nikde neříká, že každý uvidí Ježíše ve stejnou chvíli. V den jeho příchodu ho uvidí každé oko. Když Ježíš přijde od východu a obletí svět, každý ho bude vidět. Mrtví vstanou a po nich budou spravedliví proměněni jako Eliáš, dostanou oslavená těla a setkají se s Pánem ve vzduchu. Bude to jako vysavač chodící okolo planety. Každý ho uvidí ten den, ale to neznamená naraz. Dobře. Lidé mě vždy ohromí, když se ptají, co bude s lidmi, kteří budou na vesmírné stanici ve chvíli Ježíšova příchodu. Oni půjdou jako první. Pokud budou připraveni. Pokud budou připraveni, v pořádku. Další otázka, kterou tu máme. Pokud bezbožní jednou zemřou, což zemřou, proč mají být vzkříšeni, aby zemřeli znovu? Proč jen prostě nezůstanou mrtví? Máme o tom lekci, ale Bible říká, že budou vzkříšeni a souzeni. Je tu soud. Bible říká, že všichni se nakonec postavíme před soudnou stolici Boží a vydáme počet a činy našeho života budou přezkoumány. Kristus říká, věci udělány v tajnosti budou zjeveny, vyjdou najevo. A tak pokud naše hříchy nejsou překryty krví, já doufám, že moje jsou překryty, protože nechci, abyste se všechno dozvěděli, tak každý bude souzen. Budou zkříšeni, souzeni a každý bude potrestán, jak si zaslouží. Přijďte v pondělí večer, budeme o tom mluvit. Dobře, další otázka. Když se mrtví milovaní zjeví ostatním, jsou to démoni? Nuže, chtěl bych být opatrný na rychlou odpověď. Nechci říct, že kdykoliv někdo cítí, že jeho milovaný se s ním snaží komunikovat, že je to ďábel. Jak jsem už řekl, někdy to jsou jen naše vracející se vzpomínky na tu osobu a cítíme, že je tam. Někdy někdo může mít déjà vu. Vědci říkají, že někdy můžete mít déjà vu, protože vaše podvědomí zachytí scénu v místnosti dříve než vaše vědomí. Vejdete a máte pocit, že vám to připadá povědomně. To je proto, že vaše podvědomí scénu zachytilo a zpracovalo dříve, než vědomí něco postřehlo. Je to jako ozvěna. Takže jsou lidé, kteří mohou mít dojem, že cítí milovanou osobu a ne vždy to znamená, že je to ďábel. Ale pokud dostávají zprávy, pokud jim mrtvá osoba píše, potom to problém je. Dobře, další otázka. Co říkáš na lidi, kteří se modlí za své milované, kteří zemřeli v naději, že jim tak pomohou dostat se do nebe? Dobrá otázka. Já vím, že některé náboženství toto učí. Říkají, budeme se modlit za duše těch, co zemřeli. Ale nikde v Bibli se nemluví o limbusu nebo o čistci. Když člověk zemře, čeká na soud. Jeho záznam se po smrti už nemění.
Nyní je čas vyměřený na to, abychom se rozhodli pro Pána. Pokud člověk selže a nerozhodne se pro Krista za svého života, to, že se za něj někdo po smrti modlí nebo se za něj nechá pokřtít, už nic nezmění. Já vím, že to některými lidmi otřese, ale nemůžete žít hříšný život a potom říct, chtěl bych, aby za mě moji příbuzní dali velký dar církvi a zapálili za mě nějaké svíčky a já půjdu do nebe. Podle Bible bude každý člověk odměněn podle toho, co dělal. To je také v Ezechielovi 18. Spravedlivému se bude počítat jeho spravedlnost a ničemovi jeho ničemnost. Syn neponese otcovi viny a otec neponese viny synovi. Bůh říká, že bude spravedlivě soudit každého podle jeho činů. Nemůžeme říct, nechám se pokřtít nebo se budu modlit za mrtvé a to je nějak zachrání. Vím, že to lidmi otřese. Myslím, že máme čas ještě na jednu otázku. Tato je dobrá. Jaký je rozdíl v tom, čemu věříme o smrti? Záleží na tom vůbec? Důvod, proč je důležité, abychom porozuměli tomuto tématu, je, abychom nebyli podvedeni v posledních dnech. Když začneme dostávat zprávy, nebo pokud naši vůdcové začnou dostávat zprávy od zesnulých lidí, měli bychom vědět, co učí Bible. Učí, že tu jsou zlí duchové, kteří se budou v posledních dnech snažit podvádět svět skrze tyto spirituální projevy. A proto je pro křesťana důležité, aby tomu porozuměl. Víte, lidé jsou od své přirozenosti náchylní věřit zkušenosti a vizi, kterou měli, nebo nějakým zprávám odjinud, než věřit tomu, co říká Bible. Bůh říká, nevkládejte svoji víru do těchto zkušeností. Saul věřil více slovům čarodějnice než Božímu slovu a pak nalehl na vlastní meč. Je velice nebezpečné to tak dělat. Bůh říká, nezaplétejte se do čarodějnictví a neúčastněte se neplodných skutků tmy. Je zajímavé, že o tom mluvíme dnes večer. Dnes je 31. října. Při cestě na toto místo jsem jel kolem halloweenských koledníků. Všechny domy jsou vyzdobeny kostmi a duchy. Ano, Bible nám říká, že v poslední době budou ďáblovy podvody tak dobře podané, že kdyby to bylo možné, svedli by i vyvolené. Takže se musíme mít na pozoru před těmito věcmi. Máme i nějaké nabídky, které pomůžou lidem pochopit toto téma. To máme. Připomínám, že si můžete nechat zaslat knihu k tématu s názvem Cesta do nadpřirozeného světa. Můžete si o ní zažádat na e-mailu knihy@zjeveniprodnesek.cz, který je pod videem, nebo vyplňte formulář na stránkách zjeveniprodnesek.cz záložka přednášky. Kniha vám bude zaslána poštou. Chtěl bych vás povzbudit, abyste si ji přečetli a sdíleli ji s ostatními. Určitě. A chtěl bych povzbudit lidi, aby s námi byli při další přednášce. V další přednášce se budeme zabývat tím, co zjevení říká o ohnivém jezeru a hříšnících. Udělali jsme si průzkum, co si lidé o tom myslí a zjistili jsme, že panují dva extrémy. Chceme se s vámi podívat, co k tomu říká Bible. Pozvěte své přátele.